Dobře, dobře, dobře. Máme tady po dlouhý době další zkus neříct wow challenge, neboli zkus se necítit úžasně. Jo, je to opravdu tak, máme tady konečně další díl po sakra dlouhý době. Já jsem si řekl, že když už jsem to netočil takovouhle dobu, tak si říkám, že aspoň ještě jeden díl bych mohl natočit. Protože mi to kdysi hodně bavilo natáčet, takže hej, jdem na to, brácho. Samozřejmě doufám, že si užíváte víkend. Doufám, že jo. Ha! Jo. Miluji léto. Jdeme na video. Tak jo, hola, já jsem Dák a dneska vzdravím u dalšího videjka. Dneska se teda koukneme na další díl zkus neříct wow challenge, neboli zkus se necítit úžasně. Každopádně ještě předtím nezačne videjko, určitě budu moc rád, když dáte like, určitě tam zmáčkte, až tady máme hodně lajků. Lajky jsou nejlepší. A samozřejmě napište tohleto jméno a nebo tyhle dva jména do komentářů a já vám dám velký srdíčka! A určitě budu moc rád, když si koupíte můj merch, který samozřejmě jako první odkaz dole v popisku. Určitě se přidejte do tebeří familie. Tak jo, jdeme se teda pustit na video, už nebudeme zdržovat. Jo, ale ještě počkat. Jo, a pokud jsi tady novej, budu moc rád, když klikneš na odběr a hned vedle toho na zvoneček. Vidím, že hodně z vás, kteří se dívají na videjka, neklikají na odběr, takže ho rozhodně zaklikni, sakra, zaklikni ho! A my se teda konečně pustíme na challenge, zkus neříct wow challenge a koukneme se na tvé videjka, jaký budou krásný, anebo jaký budou úžasný, uspokojící a tak dále, prostě jdeme na to, tak jo, mám tady videjko, mám tady ta první věc, což je ten brutální, krásný prsten, ale neřeknu to slovo, protože hej, ještě tak brutální není, aby jsem řekl takovýhle slovo, jakože wow, ale jako vypadá dobře, on vypadá trošičku jak ten prsten, že jo, z Lord of Rings, neboli, nevím, jak se to řekne česky, prostě Hobbit nebo Lord of Rings. Teďkom to mám takový halucinace, docela pěkné halucinace, bych řekl. No, když se díváte do prostředka, tak vypadá to fakt jako docela uspokojivě, jo? Jako, musím říct, že jak to mění ty směry a to vlnování, ty krásy, vtf. Ok, já nemůžu říct to slovo! Tak jo, lísteček, je to na nějakém TikToku, nebo co to je? Co se tam stane? The fuck? What the fuck? Počkat, co to bylo, jako mi řekněte, co to sakra bylo tohle toho, co jsem teďka právě viděl, to nějaký živočich nebo co? Jako promiňte, ale na tam to musím říct. Wow, takže první wow, máme za sebou, ano já vím. Jsem špatný, ale to bylo fakt hezky, jako co to bylo? Musíte mi to vysvětlit, pokud to někdo znáte. Dobře, tady vidíme něco špinavého, jsem zvědav, co z toho vznikne. Jako, co to sakra je tohleto? Oh shit, oh my god. Tak takovýhle čištění schodů a zdi, to je... Ty vole, ona úplně, nebo on to úplně vyčistil. E jako, tahle challenge, halo! Ok, přidej mi tam další bod, wow, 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 ano, řekl jsem to, tohle bylo hezký, hej lidi. Tyhle úplně, tyhle úžasný videa miluju, prostě jak tam čistí takhle ty věci, oh my god, to je hustý, to je hustý. Co máme tady, to mám být jako uspokojivý nebo co? Nevím, co tam je na tom uspokojivý, ale každopádně neřeknu na tohle určitě wow. Kdyby to jezdilo tak jako normálně, kdyby to byl normální písek třeba, tak možná bych řekl wow, ale tohle... Wow! Pardon, omlouvám se, ale tohle... Lidi, víte, co mi tohle připomíná prostě? Jak to bylo takhle nafouklé, až to ještě nepuklo, tak koukejte, jak to zmačkne, tak mi to připomíná strašně, úplně, ale strašně mi to připomíná prostě takové to mačkací prso. Jestli víte, co to je taková antristesové prso, měli to hodně lidí i ve videu, takže určitě víte, co to je. Prostě je to hustý, oh my god. Další wow, prosím, další wow, mi dej na můj účet. Ano, přesně tak, dej mi na účet další wow, protože hej, tohle si to zasloužil, tohle si to zasloužilo, sakra. Oh my god, co to je? Kámo, to je až creepy! Ty vole, tohle je hustý, tohle je dost hustý. Oh my god, já miluji prostě ty efekty, miluji prostě, oh my god, After Effects a tyhle věci. Ty krávo. Lidi, já u tohle prostě videa nevydržím, sakra! Proč to je tak těžký, proč to je sakra tak těžký, lidi? Je právě 10 ráno, no to už není ráno, nevím, jak to vyberete, ale youtubeři to berou jako ráno. Každopádně, sakra, tohle ráno mi tyhle videa docela fakt jakože zlepšili, protože hej, je to krásný, je to hezký, mně se to líbí, mně se to líbí. Ty vole, to je... Oh. Ty vole... Proč mi tohle děláte? Sice s touhle dostávám cukrovku, jak se na to dívám, jako... Jen se na to dívám a dostávám brutální cukrovku, ale lidi... Dobrý, neřekl jsem to, dobře. Teď tady máme nějaký bublinky krásný, hezký, nejhezčí. Tak to bylo rychlý, to jsem ani nestihl pořádně koukat. Každopádně... Takhle se dělá řetěz, ty vole, tak to je hezký, to je hezký. Jsem ani nevěděl, jak se dělá řetěz. Zase to čištění, ne! Ne, dejte to pryč! Já tohle nevydržím, tohle čištění je prostě nejlepší, ok? Jako sorry, co to sakra je zase? Ok,
Wow! Řekl jsem to, buďte ticho, ok? Buďte ticho, buďte na mě hodní. Já za to nemůžu, jo? To je prostě hezky tohleto. Pustý, tady týpek dělal nějakou kuchyni, no spíš asi koupelnu a brutálně to zarovnal, ok? Takovýho zedníka, takovýho dobrýho zedníka bych chtěl ke mně do bytu, sice nemám moc hezký byt a navíc není ani můj, je mojí mamky. Každopádně tohle bych chtěl třeba do studia nebo tak úplně takhle vyrovnávat krásně stěny. To je dobrý. Každopádně jsem zvědav, co z toho udělá, ale je to se cisván, jako neříkejte, že ne. Je to takový hezký, ale na WoW to není. Asi na WoW. WoW to není prostě. Ok, je to hezký, ale hej, už jsme to viděli milionkrát. Takže jsme na to zvyklí docela. Omaga, tady mám nějakého méďu, nějakou pochoutku, že jo. Vypadá to docela suše, hele, takže neřeknu ti wow. Neudělal jsi to moc hezky, ale doufám, že to je aspoň trošičku dobrý, ale vypadá jako s mlíčkem určitě. S mlíčkem by si to dalo určitě jíst, jo? Jako mlíčko a tenhle medvídek krásný. Já si myslím, že to je nějaký medvídek z pohádky, no. Tak by se to dalo jíst jako, ale jenom s mlíkem, protože to vypadalo docela dost suše. Tak jo, co udělá tahle týpka? Ty vole, pěkný. Ale na WoW ne, na WoW to není, no krása, krása. A dokonce na ní nemusí ani pršet, to je dobrý. Dobrý, tady týpek v práci se docela nudí a vytáhl si to, what the fuck, jak tam spál, to je divný, to je divný. Oh my god, co tady udělají týpci? Oh my god. Teď jsem chtěl říct málem to slovo, lidi, Oni z toho udělali přesný kruh? To je hezký, lidi. Jo, tak to je pořádný sakra, já to wow chci říkat úplně. Jako lidi, já vím, že to je změna barva z modré na fialovou, to je úplně lehce, já to taky umím, ale nedělám to. Ale je to úplně, jako vypadá to pěkně, jako to vypadá, jako by jezdil prostě na úplně nějakém punči, nebo jak třeba, myslím, že Fanta je taková fialová, tuším. Ty kráso, tohle vypadá fakt pěkně. Joj! Ahoj! Tak to je cute, tak to je nejvíc cute věc, co jsem kdy v životě viděl, jako, tak to je roztomilý. Lidi, wow, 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 ok, přičtěte mi tam další, wow, lidi, přičti mi to tam, editore, díky moc. Prostě tohle si to zaslouší a další krásný pejsek, děláte si srandu? Tohle jsou prostě nejvíc takový, na tyhle medvídky prostě, to nejsou psi ani, to už jsou medvíci takový hůňatí, na ně byste šel everyday 24 hodin v kuse, ne 24 hodin v kuse, ale 25 hodin v kuse, přesně tak, tohle je cute. Ale až moc roztomilý. Tak by úplně pohladil tohle týpka, ale úplně. Tak další věc, co to je, nějaké ruky? Jo, to jsou ty! Jo, takhle se to dělá, takové ty rukavice, co mají tu obranou věc na tom. Tohle je brutál. Tohle se mi vždycky líbilo, jak tu loď prostě dají do té vody. Vždycky jsem se bál, ale vždycky, sakra, že se to prostě vylije. Že ta voda prostě vylije, no jako vylije se. Oh my god, taková vlna, ale prostě, teda ne vylije, ale že se ta jakoby loď převrátí a prostě bude v moři. Jo, to je takový ten vajíčkový pes, lidi. To je ten vajíčkový pes, doufám, že ho znáte, on se jmenuje The Egg Dog, nebo nějak tak, má určitě i Instagram, já jsem ho viděl už i na Instagramu. A je prostě strašně dostable. Koukejte na něho, to prostě vypadá jak vajíčko s ústami, prostě z tváří čivavy, jo? Tohle je prostě hezký. Ju, jak se směje! To je frajer, tak to je nejvíc roztomilý. Oh my god, já miluji úsměvy psů prostě, já totálně miluji úsměvy psů. Tenhle pejsek, tenhle egg dog, neboli vajíčkový pes, si zaslouží určitě říct. Wow! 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 Přesně tak, tohle si to zasloužilo. Jdeme dál, chlapci! Gosh, oh. Určitě tam dal benzín, jinak takhle by to nikdy se nespalilo, ok? Pěkný, ale tohle jsem už viděl milionkrát, takže žádný wow nebude! Ne! Wow, oheň. Dobrý, máme tady nanuk! Úplně obří nanuk, sakra, to není nějaký nanuček, to si koupil v bile nebo v nějaké hrušce, ty vole, ta voda. Oh, tam bych si skočil, lidi, úplně teďkom začíná to leto, že jo, všichni máme to vedro doma. Samozřejmě já jsem za to brutálně rád, protože vedro je prostě krásný, léto je prostě hezký. A vemte si, ta voda, co tam byla, lidi, ta byla tak čistá ta voda, co teď právě vidíte na tom obrázku, že hej. Každopádně hned bych tam skočil, takže tahle voda si zaslouží, víte co si zaslouží tahle voda, Wow! Tak tohle, lidi, ty záběry těch vod, toho moře, hned byste si řešli prostě do toho moře, že jo? Jedete někdo na dovolenou, určitě hlasujte, pokud jedete na dovolenou, určitě budu moc rádi, zahlasujte a třeba mi řeknete do komentářů, kde jedete, když zahlasujete, že ano. Každopádně doufám, že se vám tohle videjko líbilo, asi by to bylo pro dnešní videjko úplně všechno. Koukali jsme se na tady celý videjko, trying to say wow, neboli wow challenge prostě. Každopádně tady máte číslo, kolikrát jsem řekl wow, editor to samozřejmě spočítá, protože nic jiného nemá dneska na práci, že jo? Za tohle ho určitě sledujte na Instagramu, dole v popisku máte jeho Instagram od editora, ok? Takže ho tam sledujte. Dík, bráško, dík. Tak jo, každopádně to bylo pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě budu moc rád, že dáte like, určitě tam zmáčkněte a
Sdílejte, určitě sdílejte, jo, přesně tak, a kupujte můj krásný merch, teda na sobě nemám teď merch, ale tady mám merch, jo. Nezapomeňte like, protože jde Britain, nebo sdílejte, jestli v našem rodinu a udělat prosím, ahoj, čau.